Také milujete vůni nových knih? My v Knihy Dobrovský známe i jejich příběh. Přinášíme vám tipy na nejnovější knihy z pultů našich knihkupectví. Vůně nových knih. Ahoj, vítám vás u letošní poslední vůně nových knih a mám tady zase pro vás 5 novinek a doufám, že si vyberete. Dvůr temnoty vychází pod značkou Phobos, což je první díl chystané trilogie Vampiria. V roce 1715 se nechá král slunce transmutovat ve vampíra a tím se stává králem temnoty. Od té doby despoticky vládne Francii jejím místokrálovstvím, které ustrnuli ve velkém století. Temnota postupně ovládá celý svět, který je držen v okovech a v hrůze. Ještě ke všemu musí krmit vampíry a prolévá jim krev. 300 let po králově transmutaci je Johana vytržena ze své neurozené rodiny a poslána do školy ve Versailles, která připravuje mladé šlechtice na život u dvora. Bude čelit krutostem živých mrtvých, intrikám svých spolužáků a také nestvůrnostem mezi zdmi královského paláce. A Johana dostane tajný úkol. A je otázka, co bude ochotná mu obětovat a jestli ho vůbec dokáže splnit. Tahle ta knížka je to pravé pro všechny fanoušky historických fantazy a také upírů. Ghibliotéka vyšla pod značkou Gate a jedná se o knihu o největším filmovém studiu, kde vznikají anime filmy. Dozvíme se to nejzajímavější o 24 hlavních filmech a také o tvůrcích z Ghibli. Ponořte se do této knížky a pokochejte se krásnými a dramatickými ilustracemi. Autoři nejprve vytvořili o tvorbě studia Ghibli podcast a posléze i tuto knížku. Zaručuje zábavu a solidní informace a je pro všechny fanoušky J-popu, animovaných filmů a v neposlední řadě i pro studenty filmu. Skrývají se zde filmy například jako Hrob světlušek, Šepot srdce, Zámek v oblacích a Cesta do fantazie. A naleznete tu i recenze na tyto filmy. Rusová láska s Osvětimi je pro všechny fanoušky historických románů a na Goodreads získala skvělé hodnocení 4,5 hvězdičky. Jedná se o pravdivý příběh autorčiny Babičky, která přinesla důležité svědectví o přeživších lidech holokaustu. Rosie se od narození ve svém městě odlišuje svou zrzavou barvou vlasů, ale na rozdíl od ostatních, kteří tuto barvu považují za prokletí, ona je na ní hrdá. Poté, co ji i její rodinu odvezou ze severu Rumunska do Osvětimi, o své vlasy přichází, ale snaží se zachovat hrdost. V těžkých chvílích se vybavuje zážitky se sourozenci, rady maminky a dědečka. A to jí dodává odvahu a zachovává se díky tomu lidskost a soucit s ostatními. Srskovská tvrdohlavost jí několikrát zachrání život. A i přesto, že ji obklopuje krutost a zkáza, Rosie nestrácí naději, že se vrátí domů. Pod značkou Vendetta vyšla Našeptávačova hra, již čtvrtý díl série Mila Vasquezová. Policie jednoho dne obdrží telefonát od vyděšené ženy. Matka dvou dětí z odlehlého statku hlásí, že jim někdo vnikl na pozemek a prosí o pomoc. Ale kvůli silné bouři se hlídka dostaví na místo až po několika hodinách. A to už je příliš pozdě. Z místa činu můžou říct strážníci jediné. Odehrálo se tu odporné krveprolití, ale těla nejsou k nalezení. Jediná žena, která by mohla tento na první pohled nevyřešitelný případ vyřešit, už od policie ale dávno odešla. Když policie po anonymním telefonátu zadrží podezřelého, Mila Vasquezová zjišťuje, že se jí tento případ osobně týká. A tak se tedy rozhodne znovu se ponořit do temnoty a probudit v sobě lovkyni stínu. A jestli vás zajímá, jak tento případ dopadne, tak si přečtěte Našeptávačovu hru. Robertu Brinzovi vyšla další kniha, Osudné svědectví. Je to již 7. díl detektivní série Inspektorka Erika Fosterová. Erika se během své večerní procházky ocitá na místě činu. Brutálně zavražděnou ženou je Vicky Clarková, která nahrávala podcast o skutečných zločinech. A potom, co se Erika přidává k vyšetřování, zjistí, že Vicky dělala na nové epizodě podcastu o sexuálním predátorovi, který loví mladé studentky v Londýně. Erika zjistí, že všechny nahrávky a poznámky k případu z Vickyna domu zmizely a začínají být jasné, že byla Vicky jen krok od odhalení útočníka, který ji zavraždil, aby nebyl dopaden. A jestli vás zajímá, jestli nakonec dopaden byl, tak si tuhle knížku přečtěte. Tak, to bylo pro dnešek všechno. Můžete mi do komentářů napsat, jaká knížka vás zaujala a příště se můžete těšit na vánoční videa. Tak ahoj!